Pro vás připravil školní divadelní soubor. Víte, jak se jmenuje? Výborně, znáte to, tak schválně sledujte, jestli to představení ten šmrnc, jo, takový ten šmrnc, jestli bude mít. Tak, naše pohádka je o vlkovi. Jaký asi bude vlk? Ano, vlk bude asi zlý, jo, bude chtít vyhrát soutěž, no a bude soutěžit se třema prasátkama. A ta prasátka budou asi... Jaká? Hodná. Hodná, ano. Takže ta naše pohádka je o třech hodných zpěvavých prasátkách a o jednom zlém vlkovi. No a co se mezi nimi odehraje, tak to uvidíte v té následující přibližně hodince. Tak, přeju vám, aby se vám naše představení líbilo. Doufám, že oceníte to, jak se to vaši spolužáci z vyšších tříd naučili. A když se vám něco bude líbit, tak jim co? Tak si to zkusíme. A jdeme. Nevím se, kdo dostane rohy.
připraveni. I o, i o, i já. Můžeme začít. Jako první vystoupí se svou kytarou do sločátky a přednesou nám své písničky. Tak a jo, jasno. Tvoje píseň je krásná, protože jsem ji složil sám. Aha. A tudíž zaslouží první cenu. A určitě budete první. Jo ne? Toho seže. A je rád. Naladit. Signore, tra sasso.
z vás neklo. Kdo jste, pane? Amico, signor. Alessandro Giaconetto. Lupino, interpesario, la internazionale. Da salvami, sciella, la bella italiana. E scatta. La strada del Milano. Tu il muy tibato. Io la sciella, la misella. Engagemento. Ariani, salumi. Oh, oh, oh. Vi volto scrona. Я уж много тенку сорвала ваше скрывало. И велика слави. Спира, важность, фелисизма. Важнее. Си-си, и велика умелец. Вы снимаете все. Але вы сами, принеси. Остатки два красавца на вас и паразитаре. Ке умо, яко взетяно висаре на вас. No víte, taky mě to napadlo, že z nás tří jsme ten nejlepší. Ale co z toho? Tři jsme a tři taky zůstaneme. Signore, mi solo, mi superstar, tutto molto. Ale co bude s Bruno? Bruno je vlastně fajn. Signore, dejka věcu. Oni dva budou muzicírovat. In duo, a vy, byla skala, byla. Čekáme na vaše stivalo a bumáca čeloza. Určitě. Hej, moje čestný slovo. Tak já to tady beru. A vravisím. Je tu jedna maličnost. By nemohla plaskalé vyláně zpívat na sátkomente. Zpívat po plasátkosku. By tam musela zpívat. Tak, jak je teď mora. Zláže. Jakže? Come uno vrana. Nesekces. Kra, kra. Brána. Ale já jsem prasátko a prasátka pro mému povraní neumím. Signore, maličkost. Vy pošla učit zpíváre k madame vrane. Si, si. A jinak, když prasátko neotevřu rybáček, našinec musí jít z dobu. Amigos, signore. Arrivederci. Ha! Intrica sabrala. Jedna malá intrica. Už to věci už to jede. Ať mi nikdo neříká, že tohle blbne dovede. Odvádět a píklenko. Dovedou jen někteří. To je pak s ním nelze. No, my roci jsme frajeři. Ha! Hola, tás, mám na silu šanc, dobyhne v francouzském podnikateli hleda vlka. La directora de musica popolare. No, a un tempo per salto, scusa. Oui, oui, la un bella, è bella. La fiera, videla, slisce. La una vita, engagement. Sala Olimpia. Oh la la, la Parigi. Ja, Parigi. No, ale maestro! I babka sáko! Nic! Nic! Vzduch! Ale vy extraordinaire! Oni má les amateur! Vědniška, ožur! Bonbon! Bonbon! Mě to taky napadlo. Cervé, to pravda. By mohla být červé chancon sola la Paris. Duo, kasátko, nic jsi tady. Věc, peníze, chancláva, aplavíc. Platí vám. Platí. Já budu svět v Paříži. Já se z toho zvencu. Zvencu. Ale pozor. Malá háček to.
vita de mola, spivala po casacco. Se la sento, non credo stamenale. Spivala la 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 alla sciapa. Papa. No, aveva papa ne umi. Questo è smetto ne mieli. Ma tu ne vai di là, ne vai di là. Mi sa c'è? Continua. Alla coscia, ritica. Callus, dorato sa. Un mio sì, Giabà. Giabà? Gino abbinemo la mia propria strana. Non sa to di fanno. No, a to mi va škoda. Munca jde a bumla jde, to určitě pochopí. Bonjour, monsieur, bonjour. A už neotevřu rybáče, protože budu umět krákat jako ta nejmuzikálnější rozlučka. Děkuji vám a nashledanou. Ha, druhej na to skočil. Jedna chytrá intrika, už to jede, už to letí. A že nejste nešika, všichni velké jako děti. Odvádět a vyklekou, to je dělaný radši, jen se račte s polenou, my vrci jsme se káči. Oh,
máte, tady máte jasně napsaný text. Krá, krá, krá. Moment! Řekli jsme si snad, že jsem použil kterou se si tou morou a to je znám pouze sový houkání. Asi si blbě, sový houkání? Ne, blbo, si krákání. To ví i člověk. Ha, pleteš si písmena. No dovol, nic si nepletu. Pleteš. Pletete se oba. No dovol, to říkáš mě, který tuhle tu celou kvartu drží nad vodou? Oba jste vedle, jak tadyhle. Jestli mezi náma někdo, kdo opravdu něco umí, jsem já. Já. A já půjdu do světa. Já půjdu do světa a uvidíte. Co? Já neuvidím nic, protože do světa půjdu já? Ne, já. Ne, já s vámi už nechci spát ani o tu. S Bohem vy, šumaři. S vámi jsem skončil, neumětelové. Ještě rádi přilezete. Fojlbáři. A kdo bude jednička? Já. Tohle je svět.
svět. Svět, který patří nám. Liška. A my sežereme. O ne. Ale jo. My lišky ani nic jiného neumíme. Ledaže. Ledaže bys bylo muzikální. To má naše milost paní ráda. Protože pochází z udělecké rodiny. A její babička se jmenovala Pistrouška. A jeden pán, on ji napsal operu. Kde? Milost paní, vedu podezřelý individuum. Tak? Bude to asi nějaký hůl. Zahusnout, nechat uležit, zítra rozkrat, jako obvykle. To prosím ne. No, tvrdí, že je umělec. Opravdu? To by ovšem mělo situaci. Co můžu? Zajdu a zpíváme do spaní za moderní prasátko a cestuju do Ameriky. Do Ameriky? Ale to je milé, to už znám. Ten to dostatí. Moje babička měla vždyť velký úspěch mezi otevře. Pořeďte si to kolem můj pouta. Postaňte, maestro. Určitě si spolupujeme, dobře rozumět. Tak tedy, jaký máš názor na moderní? Zásadně štěkor. Zajímavé. Interesantní. Že mě záleží všechny moderní promky. To se vím, co se nosí ve světě a zpíváme radě to, co se žádá. Skvěle. Přijďte nám prosím něco ze svého repertoáru. Já se to rozumím. Tak mě působí národní divadle. Jedna koloratovní pěti, mě ho tam má na krvi. Je bojí. Může maestra poslouchat? Prosím, zavít. Písek. Děláš si se mě legraci, čuně. Já jsem, aby se dělal celá náležitá a žádný blbec. A ty jsi, aby se dělal pohody. A jako s takovým s tebou naložím. Lišáku, prosím, za kouzlo. Jo, moje prasátko, trestní listík, mám celý život bez kusu, budu já teď najednou vás. Muzo, muzičko! Jo, jsem tě na blízku, moc bych tě potřebovalo. Už letí. Chtějí mě rozprávat a sníst muzičku, třeba bych se odtud nějak dostat. Nějaký nápad? Na nápad já tu nejsem, kamaráde. Já jsem jenom na líbání. Nápad? Musíš mít ty? No, něco mě říká. Že závek se dá nejlíp otevřít klíčem. No, a já jako hudební muze znám pouze dva. Houslový a basový. No to se ví, jsem base. Jsem. Čím ji otevřu? Klíče, jaký? Basový. A je to, děkuji ti, muzičko. Nemám zdravé. A už mám to poslání, až pobyt. Platíš se mnou? No samozřejmě. Tak takhle. No už jsem si zaspíval pěkně dlouho. Jak se tak další krajinou, není na to čas. No, ale co teď? Já si tady na chvilku lehnu a na chvilku si odpuším. Co je? Co tady děláš? Já si myslím, že je přestracená. Jmenuji se Cecil. Šel jsem jeden vystřelat a jak si zpíval. Zpravil jsem, že hodně stavil. A to byla jako ty? Já. Těší mě. C-E-G. Není to mimochodem fin takor? Ano, prosím, mladí nám to. No a právě proto si můžeme poslouchat. Jenže jak nás to vysvěděl s Petrou, to bude vysvět. A teď nevíme, které písničky začne. A to je přeci jedno.
Vířiček, který patříte, je přeci mnoho. Když je tady děti to mluví. Například opťáci, opťáci, šveráci, anebo červená, modrá, fiala. Červená, modrá, fiala, fiala. Děkuji, lidi, prasátko, že bys někdy něco potřeboval, vzpomeň si na nás. Rádi, která je každým posledním lovným.
cestu svatá. Tak to tady ne. Spoutejte ho a před popravou mu zaspívá píseň o Kolibuji Pavlínským a Bahopicném. Noty, notičky, pomožte mi. Už jsme tady. Já taky, já taky. Vrte se, my se vám přijde. Nic, jenom si říkám, jestli si jako na tu píšničku stačíte, jako by sami, no. Cože? My jsme si to směráli. Loupežnické slavnosti, hlas československých loupežníků. I Eva Farná nás pochválila. My umíme perfektně. O co? Ohloužíš to už. Pak, když vyhraju, pustíte mě do na svodní. Čestný loupežnický, vyhraješ, dáme se na pokání. A vy tam, Elito, platí to. Vám do loupežnická. Pozor. Tři. Děkuji, milé, až když budete potřebovat, zavolejte, rádi.
by ten svět ještě dělal. Prostě hrát a tři dny, aby potom přišli, co chodí.
Thank you.